Ahoj, vítejte v těžkých časech. Bez roušky ani na krok, před barák jenom v nejnutnějším případě a z Česka vůbec ne nikam. Takže si to trošku zpříjemníme, ne? Co říkáte? Rád bych vám přečetl ukázku ze své knihy Na kajaku ze Severní Moravy na Balt. Ať si zacestujeme aspoň virtuálně, když už nemůžeme v reálu. 10. kapitola. Déšť, vítr a šílená kosa. Po zhruba 18 kilometrech, dnes jsem ujel už celkem 36, zastavuju na vyčurání. Fouká vítr do zad, což je příjemné, ale pak začíná vydatně pršet. Projíždím Ognicí, pak totálně promočený a promrzlý přistávám ve Viduchové, vesnici s 1500 obyvateli, která však spíš připomíná konec světa. Nejdřív se snažím rozmrazit tělo panákem Meruňkovice, ale pak mě čeká ráj v podobě hospody Přistaň pod Lipami. Horká gulášová polévka, kebab v housce a pivo Kaštel, to všechno za skvělých 27 zlotých. Hospodský je fajn děda. Vypráví mi, že tu minulý týden proplouvala parta 20 lidí na vorech, což se děje každý rok. Mají s sebou podpůrna plavidla a pokaždé je uvítá starostka. Večer jedu za silného deště dál. Kousek za Viduchovou začíná odbočka vlevo do staré, to je západní Odry s jezem, ke kterému však vede podivně značená plavební komora, a tak jedu radši rovně po hlavní trase vyznačené bojkami, východní Odrou. Již odtéká většina vody. Východní a západní Odra se znovu spojují až ve Štětíně. Vlevo už není Německo, po obou stranách řeky je Polsko. Mezi kilometrovníky 711 a 712 se mi podaří přistát na místě se dvěma táborovými ohništi, ale položeném dost nízko nad hladinou. Totálně promočený stavím stan a bez jakékoliv hygieny upadám do stavu, který se vzdáleně podobá spánku. Bolí mě záda, bojím se, že uprostřed noci stoupne voda a já se budu muset i se stanem přestěhovat výš. Byla to jedna z nejhorších nocí v mém životě. O půlnoci naštěstí přestalo pršet a jen dál foukal silný vítr. Čtvrteční ráno mě vítá náznakem protrhané oblohy, snídám sýr, rajčata, cibuli, na zbytku plynu v bombě jsem si uvařil čaj. Trochu jsem si usušil věci a zapsal včerejší zážitky. Má se mi ozvat novinář ze Štětína, kam bych měl dorazit kolem poledne. S větrem v zádech to snad půjde. 11. kapitola Štětín. Jedu a jedu a jedu a kilometrů do Štětína neubývá. Připadám si jako Jakub Izakevič z legendy o muži s vodkou v Miráklu Josefa Škvoreckého. Ten jezdil po Sibiři a cesta mu taky neubývala, ale zároveň mu neubývalo ani vodky, kterou vozil sebou a všem rozdával, a tak se stal národní legendou. Tuhle pasáž znám skoro na spaměť, protože na mě náhodou vyšla, když jsme za komunistu Mirákl s kamarády přepisovali na psacím stroji. Jedu příkopem vlevo, pak hlavním tahem vpravo a stále východní Odrou až do Štětína. A pak přes obrovské loděnice asi kilometr proti proudu do centra. Mám problém s přistáním až na konci jednoho mole nižší rantl. Požádal jsem kolem jdoucího důchodce, aby mi pomohl vytáhnout kajak z vody. Na to, že ve městě žije 400 tisíc obyvatel, to moc nevypadá. Centrum je nevýrazné, ale stojí v něm zajímavá budova filharmonie, za zmínku stojí monumentální národní muzeum, budova vojvodství a námořní škola, které tvoří štětínské panoráma. Ve městě jsou minimálně dvě katedrály a z jedné z nich mě vyhodila jeptiška kvůli nevhodnému oblečení. Jel jsem celý den v plavkách a větrovce a tak mě vůbec nenapadlo řešit, co mám na sobě. Prošel jsem se parkem, v restauraci jídelně jsem si dal solianku a pyrohy. Pak ve stánku na ulici Věnušek, což je věneček, a dva banány. Pak už zpět ke kajaku, jeden z místních důchodců mi pomohl spustit loď na moře. Novinář se neozval, ale důchodce mi vyprávěl o Alexandru Dobovi,
70-letém polském inženýrovi, který ve speciálním nepotopitelném kajaku vlastní výroby překonal v letech 2010 až 2017 třikrát Atlantik. Je z Poličky u Štětína, kde budu dnes večer spát. Tak to myslím jako ukázka by stačilo, takže určitě se s vámi rád uvidím v lepších časech a do té doby nezapomeňte číst.